Boj je dobojován. Na zemi zavládlo veliké ticho. Tělo leží v hrobě, ale vtělené slovo nezahálí. O Bílé sobotě sestoupil Kristus do podsvětí. Není to říše démonů. Je to stále svět lidí. Lidí, kterých se navždy chtěla zmocnit smrt. Nejhlubší temnoty pekla vyhloubila lidská zloba. Do této hlubiny přichází Kristus ohlásit radostnou zvěst vysvobození. Ježíšovi odpůrci ho zabili. Ženy přicházejí pomazat vychladlé tělo. Ani zloba nepřátel nemůže zastavit lásku. Tak trochu nesmyslnou. Proč se starat o bezduchovou hmotu? Záludná a nevyzpytatelná nemoc kosí naše blízké zralé věkem. Nenechává stranou ani ty, kterým čas ještě nestačil vyrýt vrásky do tváře. Ani rouška, ani štít, ani ochranný oblek nemohou zadržet něhu pohlazení tichým pohledem. Láska a něha jsou posly naděje. Už svítá. Okovy bez moci roztříští první paprsky slunce. Vítěz odvalil těžký kámen. Jeho štíha už nestačí, aby kladl odpor. A pak už jen světlo a naděje propuká v radost.